Šimona, dneska úvodní výhra v sérii, ale Přerov vypadá, že bude hodně těžký soupeř. Jo, tak podle mě to ne, že nic neznamená, ale je to sice pro nás důležitý, ale jeden zápas nic nemění a musíme šlapat dál, jako kdyby to bylo furt 0-0 na sérii a jít do toho plnýma silama. Přerov je hodně silový tým, tak jak třeba tobě jako menšímu hráči se proti těm hráčům hraje? No tak jsou tam výhody, jsou tam nevýhody. Ty velký hráči občas nejsou moc obratný, takže pro mě to může být výhoda, ale pak když se tam na mě vyšlápnou, tak to není úplně nejlepší, ale zatím můžu zaklepat, že se takovýho nic nestalo a že nám to zatím jde, takže dobrý. Říkáš, nic takového se nestalo a dal si dva góly. Napadlo by tě před sezonou, když jsi šel do přípravy, že budeš hrát v playoff přesilovku s Jágrem a Plekancem? Ne, vůbec ne, podle mě to by nenapadlo vůbec nikoho a já jsem tomu přišel jak slepý k houslím, si myslím, a jsem za to hrozně rád, ale je to práce, já jsem tam udělal hrozně moc chyb dneska v té přesilovce, i když to třeba není vidět, tak jsem jich tam udělal hodně a musím to zlepšit. A tak ty říkáš, že jsi tomu přišel jako slepý k houslím, ale je to tvůj 15. a 16. gol v sezóně, tak to asi není náhoda. No, tak to ne, ale je tam spoustu, u nás v týmu je spoustu dobrých hráčů, který třeba tu šanci nedostali a třeba by toho i líp vloužili, takže já můžu být jenom šťastný za to a držet si to, takže si myslím, že je dobrý. Dneska se to tam před brankou prakticky po každý střele hodně strkalo, tak nebál ses tam trošku? Ne, tak já jsem tam takovouhle patičku měl jenom jednou, když jsem tam tečoval tu Vampyho střelu, ale tam se to vždycky musí také pošťuchovat, v tom playoff je to důležitý, protože musí to čistit těm brankářům, aby prostě tam je každý gol důležitý a hlavně ten respekt si tam vybudovat, takže já si myslím, že, ale já jsem tam takových situací moc neměl, takže já jsem za to rád, že jsem tam moc být nemusel. Teď máme 18 hodin na odpočinek přibližně, tak s čím půjdeme do toho zítřejšího zápasu? No tak my budeme hodně regenerovat, máme myslím zítra dobrovolný trénink, takže všichni se pořádně vyspíme a budeme do toho úplně stejně, nejli líp si myslím a ukážeme si na videu věci, které tam byly špatně a půjdeme do toho ještě líp, než jsme do toho přišli dneska.